No, anno, všechno jako zastará, vektrov na švestka, šraňky, hrad. Jestli pak byl ten mladý muži, kdo tenhle hrad postavil? To vím, nějaký Hájek, co tu sloužil ještě před Fialou. A jestli pak víte, kdo tamhle na tom místě udělal patou džůlek a vypliv do něj švestkovou pecku? Taky Hájek? Taky Hájek. A teď nejtěžší otázka. Jestli pak víte, kdo jsem já? To tedy nevím. Taky Hájek. Tak vy jste taky Hájek. Taky Hájek. Přemysl Hájek, vechtr ve výslužbě.